anarchistická! Kurva anarchistická! Takže opravdu nikoho nemusíte tady je svobodná vůle, pokud tady chce někdo být, může pokud ne, tak samozřejmě to je jeho volba. Ale rozhodně nechceme, aby nám tady někdo narušoval řádně nahlášený mýtu. Smrdí černý! Hajzlo! Já chápu! Zloděj skurvený! Vyvez! Vyvez! Ještě mě psáty! Já chápu! To je vaše vojka, vole! To je vaše gramatika, vole! To je žádný základní vole! To jsou čmáranice našich dětí! Kulturže náhodou, za co si vlastně jestli cigán? Hovno! Bohužel dneska dochází opět k tomu, že zde v této zemi máme politické procesy. Že jsou lidé zavíráni za svoje názory, myšlenky, za projevy, za články, za texty k písničkám, nebo jenom za to, že mají třeba na svém těle vytetovaný jakýsi symbol. Prezentace veřejných názorů, tady v této zemi kritizujete stav, kritizujete, kam jsme se dostali. Vy také chtěli zakázat. Já sice nechápu, proč někdo používá takováto slova v souvislosti s námi, protože pokud se někdo pozorně podívá na program dělnické strany, platili pro všechny občany bez rozdílu barvy pleti, aby nikdo nebyl zvýhodňován ani diskriminován, ale také, aby si každý uvědomil, že občan má nejen svá práva, tak zase začnou vykřikovat o slova o rasismu, xenofobii, jak je tento stát utiskuje. A to je přece běžná realita. Nebo když někdo se vycestuje do Kanady, do Anglie, tady prodá byt, poté se vrátí a samozřejmě chce byt nový, chce zase někde bydlet. Já bych věděl, nebo já bych byl zvědav, jak by reagovali městské obecní úřady, pokud by šlo o příslušníky většinové společnosti. No nikdo by jim v životě nic nedal. Minulý týden jsem mluvil s policistou, který pracuje v okresu Rakovník a ten mi říkal osobně, že zná několik případů, kdy jsou takové ty různé finty, kdy oni si prostě dostávají k těm svým sociálním dávkám a jeden názorný příklad mi sdělil, já jsem tomu nechtěl věřit. Například, že žena vyinkasuje sociální dávky z cikánské menšiny, poté jí to jakoby syn, kterému nebylo 15 let, ukradne, ona jde na policii, policista se píše protokol, i když ví, že to je nesmysl, ten syn není trestně právně odpovědný a ona jde s tím protokolem na ten příslušný sociální odbor a ty dávky dostane znova. A tak to tady v této zemi bohužel funguje. Kteří odvádějí daně tomuto státu, tak aby tyto lidé měli také právo na slušný život. Dochází ke sjednocování v Praze, nás zasáhne samozřejmě v následujících letech daleko výrazněji než zatím, protože opravdu to dolehne na všechny státy, které jsou v Evropské unii. A dělnická strana chce jenom jedno jediné, abychom byli v rámci Evropy jako samostatný suverénní stát, aby ty státy Evropské unie spolupracovaly jako rovný s rovným na hospodářské bázi. To je náš požadavek. Dále také požadujeme, aby tato skorumpovaná vládnoucí garnitura konečně začala provádět ty kroky, které my máme v programovém prohlášení. Tudíž, že chceme, aby docházelo k zásadním úsporám v rozpočtu. Protože dneska to, co připravuje vláda, to, co připravuje vůči slušným občanům proti drtivé veřejnosti, tak to nejsou ty reformy, o kterých se neustále hovoří. To nejsou přece žádné reformy. Pokud chci peníze od lidí, aby zaplatili zlodějny, vykradené hospodářství za posledních 20 let, tak to není žádná reforma. To je pouze tahání opět peněz z kapes daňových poplatníků. Oni to tady rozkradli, oni to tady zdevastovali a dneska chtějí
především dbát na zájmy českých občanů. Korupční kauzy. Dneska to konečně se dostává na světlo, ale díky například justici jiných států jako Švýcarsko. Vykážení kauzy jako hospodská vláda. Mají hradit ze svých kapes, přičemž tady ale odváděli celý život pojištění, zdravotní pojištění státu. Tak kde jsou ty peníze? Jsou rozkradené, vytunelované, zdevastovali to, rozkradli a dneska chtějí, abychom si opět znovu platili všechno ze svých kapes. A přece zdravotnictví a zdraví občanů se nemůže stát nikdy ve vyspělé společnosti biznesem. To není biznes, to je důležitá součást našeho života. A my občané přece máme právo na to, abychom měli i důstojné stáří a žili ve slušných podmínkách. Ale rozhodně nebudeme tolerovat utváření různých skupin, jako je například v Praze ten stát ve státě, ta malá hono, jako je například Zapa, ty tržnice a další. To rozhodně nehodláme tolerovat, protože za pár let my jsme se mohli dočkat toho, že nám tady budou bourat křesťanské kostely, budou nám tady stavět mešity a my, občané této země, se staneme její vlastní zemi menšinou. Takže proto říkám, pojďme příští rok volbám, nebojme se dát hlas opozici, nebojme se toho, protože tím nic nestratíme. Samozřejmě, my vám tady můžeme slibovat, můžete nám věřit, nemusíte. Já vím, že mnozí lidé už jsou zklamáni podle toho, jak volili všechny ty parlamentní strany, protože vždycky, když se tam dostali, tak to byla naprosto bída, tristní výsledek, nic neudělali a začali se chovat naprosto skandálním způsobem. Vemte si například, to jsem zapomněl, takovou TOP 09. To je taky povedená partička, kterou vede vlastně de facto pan Kalousek. Člověk, který je spojen se všemi možnými skandály, který byl u všech pochybných výběrových řízení. Cože? Tak tady náměstí ani hezký není. Ahoj, jak se máš? Tento člověk byl se mnou v televizi diskuzí pořadu Politické spektrum. Proč tento člověk, tato pochybná existence není někde v Německu a neučí tam Němci, jak si mají chovat Turků? Proč není jenom doma? Co tady dělá? Bude nám tady kázat? Samozřejmě asi v těchto dnech svátečních bude, nicméně nás v příštím roce nečeká nic hezkého a milého, protože opravdu vláda to, co přichystala, tak to bude takový ten dáreček, který bude platit hned od začátku roku. Takže děkuji vám, že jste přišli, věřím, že se uvidíme během příštího roku na dalším nějakém setkání a popřeji vám, jak říkám, hodně klidu, hodně pohody do těch nadcházejících dnů a měsíců. Díky. Ale to je vaše práce a já to tak beru. Policajti to všichni ví. Oni dobře ví, že to je jejich práce. Já si myslím, že to je jejich práce. No, já vám to říkám, ne. Prostě ty největší násilníci, zloději, ty sem přišli. Slušní cikáni sem nepřišli. Ono jich sice moc není, ale přišli sem ty, který ti vyvolal problémy, kterým město řeklo, že ať jsou doma, nebyli doma, chodili tady s golfovýma holema a to bylo v pořádku. Ale vy to víte všichni, vy sice jste nasazení Prachatice, Budějovice, ale vy to víte, že ten problém tady je. A neříkejte, že ne.
Tady kradou, vole. Tohle je zóna, vole, jak svině od Ghostu, vole, k Vltavě, kdo se člověk bojí. Město tvrdí, že se oni nebojí, tady nikdo, že to je všechno v pořádku, a on tak pravda není. Zdele. Policajti no ví, že cykla je pakáš. Dobrý. Já se choval, já se ptal, odkud on je. Neřekl jsem mu jiný zprostý slovo, já říkal... Tak na něj nečajte. On má nějaký novinářský průkaz nebo něco, ten pán jak udělal tady natáčí nebo takhle, já jsem taky ptal. Cípáci. Má nějaký novinářský průkaz nebo nemá? Až na něj budu šahat, tak fakt bude problém. Ani jsem se ho nedal. Natáčil bez novinářského průkazu. To si vzíte s ním. Já jsem ho nedal, vole, jak to nechce, vole.